No nevíde, on Já nevíde, jde mi to radši se podívat. Zamčeme pořád. Jo, ty vole. Davide, nechceš jít s ním, mám ty zdrhne, když to tak. Ale musíš, ale nejsi blbej, ne, vole. Nesmí ti utíct, no. Tak co, pane Pohoda, jak vidíte dnešní večer, jako konečně, hele. Na šlupku. Na šlupku to bude, až tak? Ty jo, ale. Tamhle Pedro Žolík, až z Ústí sem přijel, vejít, na tu dočesnou. Na to vinobraní tady. A co tady, mamina pana admina? Tady dneska bude Žolík spát, ale podívejte se pěkně, jak to má krásně zařízený. Deku má tady připravenou, ano. Tamhle jsou taky, takže. On to zkontroluje, jestli tam nebude mít ty mouchy a takovýhle blechy. Může hrát tady na pisku. Ty vole. Trocha. Přijdeme ráno, budou tam mávovky. Žolík se vrátí do mladých let, bude si hrát na indiány.